Dobrý večer, vážení diváci, vítejte u pořadu týden podle podle mě, což jsou komentáře, čisté komentáře, kde říkám svoje názory na politické věci, na lidi, eh, někoho trochu napálím, na někoho se nepříjemný. no jo, ale já už jiný nebudu. Tak pojďme na první komentář a ten bych si nazval, eh, eh, co nám ukázala ruská válka, co nám ukázala o Rusku co nám řekl ruský útok o Rusku. A já to vemu z jiného pohledu. Ani ne tak, co nám řekl ruský útok o geopolitických zájmech. K tomu se ještě dostaneme. O ruském imperialismu, o ruské rozpínavosti, o ruské surovosti. I když na začátek jednu věc. Ten útok na Ukrajinu ukázal úplně bezskrupulózní surovost. Úplně bezskrupulózní válečnickou touhu ukázal ochotu vraždit bez jakéhokoliv důvodu. Jo. Víte, když Sovětský svaz se rozhodl vstoupit do Československa, tak tomu byl nějaký jako formální důvod, něco, co, za co se to skovalo. Ochrana socialismu, toho pokrokového státního zřízení, tím pádem ochrana blaha obyvatel Československa. Když se rozhodli zlikvidovat uh, úplně stejným způsobem povstání v roce 56 v Maďarsku, tak to byla zase ochrana socialismu a, a, a bezpečnosti a míru na celém světě proti imperialistickému západu, který chtěl rozpoutat válečné štvaní a takovýhle. Komunismus, socialismus, pokrok a víra v lepší budoucnost života socialistického člověka byl tím oficiální zástěrkou pro krutost. Surovost justiční i válečné vraždy, ponižování lidí a tak. Teď se děje. Z pohledu Putina nic zvláštního. Ono se nic zvláštního neděje. Jo. Co? Děje se to, že věli tanky na Ukrajinu. Pán se jim nelíbí prezident. Říkají tomu denacifikace a chtějí odstranit prezidenta a vládu a dát si tam nějaký svýho. Hernais, co tom, co, co komu na tom, co vadí, když jsme to dělali vždycky, vždycky se nám nelíbila vláda někde v okolí, tak jsme ji prostě vyměnili, někdy jsme tam poslali tanky do Gruzie nebo do Afghánistánu nebo tak a, a, a bylo to jako normální, no tak nám se teď nelíbí Hernajs vláda na Ukrajině, no tak jsme ji chtěli sejmout, jsme nám poslali pár tanků, no, máme připravený, no, připravenýho tady Janukoviče, který si tam jako sedne, kurňa fikce na tom divnýho, Dít. Američani někde v Salvadoru nebo v Panamě nebo někde dřív dělali úplně to samé a ještě za to chválili. Co, co, je na tom jako divnýho? No divnýho je na tom to, že uh, už tady není ten oficiální, jako uh, ta oficiální zástěrka toho socialismu, že už je to jenom ta krutost, surovost, mocichtivost, a uh, Naprostý pohrdání lidským životem, důstojností, majetkem, dětmi, školami, infrastrukturou, kulturou, sportem. Nic. Prostě nic. A není tam žádný oficiální důvod. To je to, co ten svět šokovalo. Dřív všichni řešili, jestli tohle je dost socialistický a tamto je méně socialistický. Jestli budeme mít glasnost, perestrojku nebo konzervativnější prout. A na, za to se jako skrylo ledasco. Teď, teď, teď nic, teď je tady tohle. Což je prostě naprosto šokující. Putinovi to vůbec nepřipadá důležitý. Protože mu přijde, že dělá to samé, co se dělalo vždycky. Co je na tom špatného? Špatného je to, že jsme všichni v šoku, že se ani nepokusil to nějak skrajit, jo, nebo omluvit, nebo jako vysvětlit. Jemu to úplně jako jedno. Jo. Tak to je jako jedna věc. To říká o Rusku. Jsou to pořád stejní rusáci. Furt stejný. Chtějí, aby v Moskvě se rozhodovalo, aby v Moskvě bylo to světové centrum, bez kterého nic nejde, aby byla žhavá linka mezi Moskvou a Washingtonem a všichni ostatní si můžou trnout, včetně Ukrajinců, Čechů, Maďarů, Poláků nebo, nebo kdokoliv jiný, Gruzínců, Moldavanů a tak. Když vás. Što ti běhá nádo. Když vás budeme chtít, tak se vás vemem. Hotovo, my máme jedený bomby a jsme Rusáci. Tak. No super, to je bezvadný. <laughs> Ani Stalin nebyl tak osamocen, jako je Putin. Tak, to je bod číslo jedna. To nám řeklo o Rusku. A co to znamená? No to znamená to, že je tady normální, regulérní železná opona. Svět se opravdu změnil. Prosím vás, zapomeňte na to, že se jednoho dne probudíme, proběhnou nějaký, nějaký mírový rozhovory mezi Rusákama a Ukrajincema. A bude to jako dobrý. Nebude, už nikdy to nebude dobrý. Už nikdy to po ukrajinských událostech nebude dobrý. A to ještě nevíme, jak ta válka dopadne. Už nikdy to nebude dobrý. Je tady nová železná opona, je tady nová studená válka a my musíme vědět, že tenhle ten imperialismus už se vůbec neschovává za žádnou komunistickou doktrínu. Už vůbec nemusíme čekat, až se vyroste někde dubček novej, objeví, který nebude dost socialistický. Už nemusíme vůbec čekat na nějaký důvody. Musíme vědět to, co říkal Karel Kryl. Beránka vlku se zachtělo. No? A když vlk bude chtít beránka, což znamená kohokoliv, tak si ho veme. Kdykoliv a bez jakýhokoliv důvodu. Úplně stejně jako Ukrajinu. A může ji zničit. Je to úplně jedno. Je tady studená válka, je tady železná opona a všechny ty snahy, a že Rusko už bude hodný, že nemají ten sovětský svaz, že tam nevládne komunistická strana, což je mimochodem pravda. Komunistická strana není v Rusku vládní stranou. Není. Jsou v parlamentu, ale nemají vůbec žádnou účast na vládě. Komouši byli taky jenom zástěrka pro ruský imperialismus. A Ruský imperialismus tady je, svět se navždy změnil, my musíme být ostražití a zapomenout na Rusko jako obchodního partnera. To, co jsme provedli v minulých 30 letech, je něco tak příšerného. To, to je, prostě obrovský zklamání, to je, to je prohra civilizace. V čem? No, milí sovětský svaze, vy jste se teď rozpadli, měli jste tam Gorbačova, ten chtěl tu glasnost, perestrojku a tohleto. Jezdil za Georgem Bushem dokonce na jeho soukromý ranč, byl v Camp Davidu, lidi ho měli rádi, vystupoval po světových konferencích, ale pak jste se rozpadli. My teď uděláme, vážený sovětský svaze, jinou věc. My s váma budeme obchodovat, budete bohatnout propojíme se kulturně, sportovně a podobně. Tak si to vemte. Obchodujeme s Ruskem ve velkým. Volkswagen, Škoda a další a další podniky tam mají továrny. PPF tam má banky, Rakouská Raiffeisen banka je tam na každém rohu. A takhle bych mohl jako pokračovat. Propojíme spolu obchodní vazby. Dovolíme rusákům cestovat. Co cestovat? My jim dovolíme žít u nás. Ne na pobřeží jejich <laughs> Černého moře. Na Azurovém pobřeží, na jihu Španělska, Itálie. Co my jim dovolíme skoupit půlku Londýna. Jejich děti, bohatých rusů, budou studovat v Ženevě, v Paříži, v Madridu, v Berlíně, v New Yorku, kdekoliv si vzpomenou. Propojíme tak lidi. Oni se budou vdávat, a ruský holky se budou vdávat za německé kluky a německé holky se budou vdávat za ruský. Kluky. A zase opačně, a všechno se to propojí, že už nikdy žádný nebezpečí od nich nebude hrozit. Když ruský dirigent může být šéfem berlínské filharmonie, když hokejová liga v Rusku obsahuje kluby z Finska a tak, a hrajou tam Češi a, a Němci a Američani a tak, to všechno sebou ponese. To? Že od Ruska už žádný nebezpečí hrozit nebude, protože oni to sami nebudou chtít, že jim dáme pocit západního bohatství. Prdlajs. Vysmál se Putin všemu tomuhle a řekl, hm, jo, a beránka vlků se zachtělo, víte? A ty vaše tady ty baráky na azorovém pobřeží a tak si strčte někam, mě to vůbec nezajímá. Stejně se bez mýho plynu neobejdete. Tak co? No jo, takhle nějak to je. Tak eh, tohle je konec. Takhle to už nikdy nesmí být. Je tady nová železná opona. Eh, v tuto chvíli žádné sankce vůči Rusku nejsou dost tvrdý. To prostě ne. Do té doby, než ta, než ta, dokud tam bude Putin a jednoho dne tam Putin nebude. Já nevím, jestli to bude za 10 let, za 15 let, za dva roky nebo za tři měsíce. Jestli ho odkráglo je jeho rozvědka, nebo generálové, nebo zemře přirozenou smrtí za rok, za dva, za šest, já nevím. Je mu 69 roku, může tady být do 85. Netuším. Je mi úplně jedno, jestli je psychicky vyrovnaný nebo nevyrovnaný. Je mi to prostě bůst. Je tady železná opona. Až tady Putin nebude, můžeme zkoumat, kdo tam bude koho tam dají, jestli je to taky ruský imperialista nebo ne, jestli bude chtít taky beránka. Do té doby žádná sankce není dost tvrdá. Potíž v tom, že nevíme, jestli ty sankce budou trvat rok, tři, pět nebo osm. Což je, nebo deset, nebo patnáct, já nevím, jak dlouho tam Putin bude, já nevím. Nikdo to neví. Možná ho zítra odbouchne tajná služba ruská, co já vím. Nebo generálové si řeknou, je, Maria. je, Podívejte se, oni jsou nějaký ženevský konvence, oni tady bombardují školy, oni tady bombardují uh, nemocnice, oni zabíjejí civilisty, jim je to jako jedno. Oni používají nějaký ty raketomety 60. let, který splanírují uh, všechno, co je před nima. Je, oni, oni to budou asi, asi, asi váleční zločiny, to budou v tom hágu nějak vyšetřovat, je. Pamatujete si, co udělali těm Jugoslávcům, těm Srbům i těm Chorvatům? Vyšetřovali to asi 20 let, pak je stejně všechny pozavírali, protože jednoho dne uh, já jako generál prostě odjedu do Moldavska nebo, nebo poletím nad Berlínem, oni donutí uh, přistát moje letadlo a pak mě seberou, to je průser, tohle, to, tohle to je průser. Helejte, tak ho radši sejmem toho Putina jo, aby jsme se z toho nějak vy, vy to, jo. se může stát, i když o tom dost pochybuju. Co já vím? Já neznám tajný služby, já nevím, jak se tyhle ty věci dělají. On zničil celou generaci jejich politiků, vojáků a tak. Jaký vojáci? Zločinci to jsou. Jaký ruský generálové? Jaký Gerasimov, náčelní generálního štábu a Šojgu, ministr obrany? To jsou vážně zločinci, to je prostě zřetelný, jo. Tak armáda, která bombarduje školy, která... Ničí nemocnice, která střílí na obytné budovy, to jsou váleční zločiny. Ty, ty lidi budou stíhaný háksým soudem. To je přeci zřetelný, to je jasný. Budou odsouzeny k doživotním vězením, to je jasný. Je otázka, jestli někdy doputují do hágu. I u těch jugoslávců, u těch Srbů, Chorvatů a Bosňanů, kteří uh, se dopustili válečných zločinů, to trvalo léta, někdy desítky let a nakonec se spravedlnost vždycky doběhla. Takhle to je. A úplně stejně budou zacházet s Putinem. Lavrovem, Šojgem, Gerasimovem a všema těma zločincema. No, takhle to je. To je jedno svědectví o tom Rusku. Na no to druhý, to je ta brutalita. To je ta brutalita, o které jsem mluvil, ty váleční zločiny. Víte, já nejsem expert na vojenství. Absolvoval jsem vojenskou fakultu, právnické fakulty, Univerzity Karlovy za socialismu, to je asi tak všechno, jo. Uh, takže nějaký povědomí o, o živé síle a zborce, rozborce samopalu a o útočných a obranných zbraních mám. Ale to je asi tak všechno, co o tom můžu říct. Což znamená, že mám asi tak stejné znalosti o armádě jako všichni, Ti, kteří mají za sebou základní vojenskou službu. Mladší než jsme, my ji za sebou nemají. My, padesátníci a starší, za sebou máme základní vojenskou službu. Což nám ovšem nedává právo mluvit nějak sofistikovaně o armádě. Akorát vím dost na to, že váleční zločiny jsou váleční zločiny. Že nemocnice se nesmějí bombardovat. Že moderní navigační systémy umožňují identifikovat, co je škola co jsou kasárna, co je obytný dům, co je třeba železniční nádraží nebo, nebo trafostanice. V každý válce dnes se samozřejmě musí rozlišovat váleční zločiny. Bombardovat obytný dům je váleční zločin. Bombardovat nemocnici nebo školu je váleční zločin. Ten, kdo to odpálil, tu bombu nebo raketu, ten, kdo mu to nařídil, musí stát před soudem ta spravedlnost je nemilosrdná i v těchto věcech. Každý ten činžák, který takhle dopadl, ono se to vyšetří, která jednotka odpálila bombu, která to napála do toho činžáku. Kdo to, kdo měl to prst na té spoušti, kdo mu to nařídil. Tyhle všichni lidi, neujdou z To budou tisíce lidí, stejně jako uh, ten jugoslávský konflikt, uh, když se řešil. To byly desítky let, protože to byly tisíce lidí, tisíce výpovědí a tak. A nakonec to na ně dopadne. To jo. Protože když se rozhodnou bombardovat nádraží nebo uh, vojenskou stanici, uh, policejní stanici nebo něco podobného, to jsou vojenské cíle. Muniční sklad a tak. Ty civilisté nejsou vojenský cíle. To se prostě nesmí, to se potrestá. To prostě musí být potrestáno. A ono to strašně svědčí o té ruské armádě. Za A, že jsou to surovci a grázlové, ty generálové. Jo. To je jedna věc. A druhá věc je ta, že oni asi to neumí rozlišit, jo. že je to tak zastaralý, že, že používají prostě rakety někdy z 50. let, který uh, neuměli nic jiného, než splanírovat, rozbombardovat území, které jim ukázali. Jestli je tam škola, nemocnice nebo, nebo muničák, to je úplně jako jedno. Uh, ty tanky, které používají, podle všeho, a ty nějaký ty obrněný transportéry, to jsou obrnění transportéry a tanky někdy z 50. nebo 60. let, který to neznají, který to nemají, který nemají žádný zaměřovací zařízení, který nemají žádný GPSky tam pravděpodobně. Já jsem byl velitel tanku, jo. což spočívá v tom, že jste pod tím poklopem takhle schr schrnutý, pod váma sedí střelec, vedle něj nabíječ a, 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 a vepředu sedí řidič. Jo. Když přes ten v toho motoru dokážete něco říct, být do těch uh, sluchátek, tak toho moc jako není. A před sebou, přede mnou před váma byla taková plechová destička, kde jste měli mapu, jo. A když jste byl nějak chytrej, tak jste asi tušil, kam jako jedete. Já jako tankista jsem objel do kola kolečko v Podbořanek, to nebylo tak složitý a hlavně ten řidič už tam měl asi po 850, tak asi nepotřeboval velení, jo. Velitel tanku, což jsem teda byl i já, jo, je komický, když jede do války, tak samozřejmě tohle potřebuje. Jestli tam jsou ve vybavení, které já si pamatuju z 80. let, tak pravděpodobně vůbec netuší, kam jedou. Co tam jako dělají. A nějaký zaměřovače, nebo nějaké vojenský cíle, nebo civilní cíle, to vůbec jako to netuší. To je svědectví o té ruské armádě. Mimochodem, no, těch lidí je tam 200 tisíc připravených, což zdaleka nestačí. Všichni vojenskí experti říkají, že na obsazení země jako Ukrajina by bylo potřeba minimálně trojnásobku, což rusové k dispozici nemají. A ta, a ta, ta armáda vypadá celá evidentně tak, jak vypadá. To je prostě armáda z druhé světové války, která jede a ničí a likviduje všechno, co je před ní. Tak, jak postupují ruský vojska, tak za níma je spálená zem. To je prostě neuvěřitelný. V roce 2022 postupuje ruská armáda v technice z 50. let a, nič, a tu zemi úplně zlikviduje. To je prostě neuvěřitelný. Samozřejmě, že mají nějaký zbraňový systém, já tomu nerozumím, který umožní navádění chytrý a drony a, a nějaký protiletadlový systémy a podobně. Ale to, co předvádí, je prostě druhá světová válka. Jedou tanky, jedou kolony a ničím nemilosrdně všechno, co je před nima. A za nima je co? Za nima je nic. Spoušť. Já bych tak strašně chtěl, aby už tohle se zastavilo. Ať ta spoušť uh, uh, skončí, ať ty zoufalí lidi, kteří uh, v tom jsou nevině, ať, ať, ať aspoň, když je válka, můžou být doma. Ať vědí, že úmyslně jim nikdo nebude bombardovat věžáky a likvidovat vesnici. Přijede se tanků a zničí všechno, co je před nima. Tohle se děje v roce 2022, pár set kilometrů od našich hranic. Tak a teď druhý téma. Když jsem se tak rozhořčil nad Rusákem. A já myslím, že celkem oprávněně ne. To druhý téma je nouzový stav. Od pátku budeme v nouzovém stavu. Vláda vyhrá, vyhlásí nouzový stav na základě zákona o bezpečnosti státu, toho, toho krizového zákona a jsme tam zpátky. Ano, ano, je to ten, ten nouzový stav, ten onen nouzový stav, kvůli kterýmu jsme se tady servali, kvůli kterýmu jsme tady demonstrovali, kvůli kterýmu se rozplatila politická reprezentace země. Ten nouzový stav, kvůli kterému Tomio Okamurovi skoro praskla žilka. Ano, ten nouzový stav je tady zpět od pátku. Tentokrát ne z důvodu eh, epidemie, koronaviru, ale z důvodu uprchlíků. Ten nouzový stav, kvůli kterému Tomio Okamurovi skoro praskla žilka, je tady. A dokonce z důvodu, před kterými Tomio Okamura už deset let varuje kvůli uprchlíkům. Dnes? Kde je Tomio Okamura? Jak to, že se nedemonstruje proti uprchlíkům? Hrnajs, jeho sen jeho sen. Nejen to mi o Okamury, ale Bobo. <laughs> Bobo <Babošikova. laughs> Jejich sen se splnil. Je tu vlna uprchlíků a máme nouzový stav, kterýž to umožňuje nasadit armádu, kterýž to proti uprchlíkům, kterýž to umožňuje nařídit pracovní povinnost, kterýž to umožňuje omezení pohybu, <laughs> necestovat z města do města, obsadit vlaky, skonfiskovat osobní automobilu typu SUV a všechny tyhle ty věci. A to všechno kvůli uprchlíkům. Ten vlhký sen těch, těch varovatelů proti uprchlíkům se konečně splnil. Je tu migrační vlna. Kde jsou? Kde je Bobo? Kde je volný? Kde jsou? Uprchlíci jsou na hranicích. Takhle, ty uprchlíci, který teď přichází, jsou uprchlíci, kvůli kterým slušný člověk nedemonstruje. Kvůli kterým slušný člověk tuhle fotku, prosím, režimy nechte. Kvůli kterým slušný člověk neřekne ani popel. Kvůli kterým slušný člověk dá svůj byt, který měl třeba pro. Eh, Děti připravený a je prázdný, a půjčí jim ho na tři měsíce, který místnost, kterou nepoužívá, koupelnou, kterou nepoužívá, protože bydlí v prvním patře a mladí už se odstěhovali, půjčí jim ty uprchlíci, který při, přichází, kvůli kterým je nouzový stav. Jsou typicky takový lidé. Maminka s dětma, ještě třeba s babičkou. Protože jejich chlapi bojujou. Ty z Ukrajiny nemůžou. A protože Rusáci jdou metodou spálený země, kde si nikdo nemůže být jistý životem, kde nejsou vůbec žádné zóny, které by byly bezpečné, protože Rusáci vědí, že tam nejsou žádný vojenské cíle, tak se dali na pochod. Utíkají. Dnes už milion lidí, většinou žen, dětí a starých lidí, kteří nemohou jít do armády, nebo nemocných chlapů, kteří nemohou jít do armády, utíkají. To je důsledek té barbarského postupu Rusáku. E, není tam nikdo si bez, v bezpečí a, a bez rizika toho, že bude zabit, protože není blízko žádného nádraží, protože není blízko žádné trafostanice, je ve svém domě, o kterém všichni ví, že je obytný, Nes, ne, nemá tam zbraně nic svěltí raketa a celá rodina je mrtvá. Proto se ty ženy, děti, starí lidé dali na pochod. Myslíte, že protože je to baví, že tady ta paní, která jde s dvouma igelitkama a malejma dětma uh, kilometry a kilometry a pak stojí desítky hodin někde na rumunské hranici, uh, že jí to baví? Ne, ona se bojí o svoje děti. Jo? Ona se bojí o svoje děti, proto jde. Proto jde a jdou jich tisíce a přijdou i k nám. Slušný člověk jim pomůže. Parchant, grázl, bude řvát něco o uprchlický vlně, o lumpe, který sem přicházejí, anebo ještě horší, a to přijde, to přijde takový případy, se budou pokusit zneužít slabosti těch žen, závislosti žen na cizí pomoci, pro vlastní třeba sexuální cíle, nebo je budou vydírat tím, že je ubytou, ať makaj zadarmo, ať dřou jako koně. To se dá očekávat, že se bude dít. Já varuju, já to tady říkám. Většina, obrovské množství mladých žen s malými dětmi se dalo na pochod, aby utekly před smrtícím nebezpečí pro jejich děti. Jestli tady někdo, jestli tady někdo se bude pokoušet je sexuálně zneužít, využít jejich závislosti a strachu pro sexuální cíle, tak jsem rád, že budeme v nouzovém stavu. Že v takovém případě jim budou hrozit mnoha lety tresty odnětí svobody a budu doufat, že policie bude konat okamžitě. Okamžitě. Sta Statisíce, desetitisíce a statisíce bezbraných žen s malými dětmi jsou teď na pochodu a jejich chlapy je nemůžou bránit. A my jsme taky chlapy. Tak je musíme bránit my. Tak, to jsem chtěl říct. Druhá věc. Ony přijde strašně moc. Ony přijde strašně moc. Najednou všichni pomáhají Ukrajině. Ale teď přijde ten test. Protože těch lidí přijdou desetitisíce, tisíce. Možná tisíce. Mají to k nám blízko. Deseti tisíce a tisíce jejich příbuzných. Tady buď pracovali, nebo pracují. Znají tady někoho. Mají tady kamarády. Čechy nebo někoho jiného. A, a taky tady skončí. To nás bude stát strašně peněz, to musíme, to musíme. To nás bude stát strašně energie, protože se k ním musíme chovat slušně a já znova varuju. Ty ženy varuju za sebe, jakože jsem chlap. Ty ženy musíme bránit. Jestli mezi náma budou parchanti, které budou chtít zneužít, tak, tak si to střeba musíme vyřídit. Jo. <laughs> to teda jo. A my budeme se muset uskrovnit. Najednou v našich třídách ve školách budou ukrajinský děti. Jasně, přeci se musí vzdělávat. Ono to tam neskončí za měsíc. Oni se asi nebudou moci vrátit domů za měsíc. Třeba jejich domov už vůbec není. Jestli Rusáci takhle budou postupovat, tak valná většina domovů těch lidí vůbec nebude existovat. A my se budeme muset snažit ukázat, že jsme lidi že jsme velkorysí, že jsme hodní, že jim dáme pocit toho bezpečí. Z tohoto titulu najednou nouzový stav nesmí vadit. To říkám. To říkám. Za A umožňuje přísnější tresty v nouzovém stavu. Umožňuje přísnější tresty těm, který by těm ženám chtěli ublížit. To je strašně důležitý. To je strašně důležitý. Těm, ženám nikdo nesmí ublížit. Za druhý, Umožňuje nasazení armády, umožňuje použití infrastruktury, umožňuje spoustu věcí. Já jsem si takřka naprosto jist, že ten nouzový stav nebude zneužit. I když teda musím říct, že vláda se teda s tím vysvětlováním toho nouzového stavu moc jako nesnažila. <laughs> že to tak nechali jako být. Že to tak jako <laughs> řekli, že to jako bude a že by to nějak jako vysvětlovali, to ne. No tak snad jsem svojí troškou domlína u toho vysvětlování aspoň trošku přispěl.